Tak už víš, čemu ses zavázala? Máš nového pána. A není zrovna moc ohleduplný. Proč jsi souhlasila? Protože to bylo přání mého milence. Ale jemu na tobě nezáleží. Potřebuje se siru Stefanovi zavděčit. To není pravda. Tebe neuráží, když ti René říká, že v tobě miluje objekt, který stvořil? Že miluje ten pocit, když se s tobou jedná, jak se mu zlíbí? Jsem šťastná, že mu vůbec stojím za to, aby mě ponižoval. Může si se mnou dělat, co chce. Hlavně, ať mě neopouští. Proč? Bojíš se být sama? Vzpomínáš si na to, jaká jsi byla? Hrála jsi s muži. Pokoušela se jejich touhy. Vždycky si je navnadila. A pak, ve chvíli nejvyššího vzrušení, si je beze slova a bez odměny, ve kterou doufali, opustila. A s ženami to tež. Bylo mnohem těžší je získat. Tak proč najednou to? Když se objevila René, najednou jsem pocítila něco, o čem jsem doposud jenom sněla. Ovládal mě a zároveň mě naplňoval. Když se třeba jenom jeden den neukázal nebo nepřišel na schůzku, připadala jsem si úplně ztracená. Bála jsem se, že mě nemiluje. A bála jsem se, že mě opustí. Za chvíli pro něj stejně přestaneš existovat. Teď. Čas odejít. Nemůžu. Musí mít lepší. Musí se mnou být spokojený on i sir Stefan. Pak možná odejdu. Vlastně jste. Vy už nemáte právo na nic. Ani na vlastní touhu. Ani na vlastní rozhodnutí. Jste jenom otrokyní, která plní naše přání. No s tím jste přece dobrovolně souhlasila, nebo ne? Ale já jsem ochoten vám to všechno odpustit. Pod jednou podmínkou. Přivedete Jacqueline do Roasi. To nemůžu. Je to naše společné přání. Moje a Reného. Proč Jacqueline? Ze dvou důvodů. Za prvé chci vás vidět s jinou ženou. A ten druhý je méně důležitý. Že se René do Jacqueline zamiloval.